Dobrý. Protože tady padají všude ty baseballky. Jo. Prostě běž docela to. Jo. Musíš utíkat. To nautačů. Tam nebo ještě. Vpravo, jo? Vpravo. Potichu. Možná jsem utekl. Já utekl, vole. Já jsem nejlepší utíkač. Ty jsi nejlepší hráč a zároveň nejlepší utíkač. To je já. A já se vrátím teďka. To nečekl. To. Bro, jak se mi mohl já je vidím, vidíš je tam vzadu. No. Tak, dobrý. Ty vole. Počkej, proč mi to ukazuje spectating face Boračo 015? Čo tady jsi? Teraz. Dobrý. Jo, jdu si pro tu fialové AR, jakoby. Asi běž, no. Mám jeden medkit. Mám taky. Dobrá, chillujem. Jupi. No. A ty jsi prostě frajer, takže jsem zdrojil. Ty vole. Tak, dobrý. Ty vole, ne. Máš ještě nějaký náboje? Tamhle jsou, nemám. Ne, nestřílej. Tak jsme se prozradili. A ne, utečeme. Ne, pojď tady, nahoru. Mám bandy. Rychle. Dám. Mám jí Ty vole. mám ještě jetpack. Pojdu k tobě. Pojď doprava. Nemůžu, na mě jede zóna. A? Takže hoši, kámo, on šel na hajzl prostě, nechal mě tady. On tady je v keři a prostě šel chcát a já tady mám jako těžit na to, kámo. Tak to je dobrý, no. Ty vole, jako... Hele, normálně zbiju. Čet, já jsem nechcípl. Bandáže. Ne, metka. Dobrý. Čet, já jsem to přežil. Čet. Aha. On streamuje a pozor. No. Dík. Chill. 5-5-0 mám, jo? Ok, já mám 1-2-0. 1-2-0. Máš nabít do shotguny? Od každého potřebuju, jo, dík. A potřebuju od každého na trapade, jestli můžeš. Dík. Jo, dobrý, chill. Půjdem tady, jo? Dám? Dělej. Tady? Pojď tady. Bacha na záda. Dobrý, čuj. Chill. Jdu. Box. Pojď. Dobrý. Chill, zůstaneme tady chvíli. 4-4-0, jo? Máš to zapnutý? Pojď. Ne, ty jsi mi tam poslal zeď, kamo. Medkit? No. Dašme nás. Musíš držet. Crack? Má jedno. Spray. Má jedno. Záda. Dead. Nice. Jsem dead, ale. Crack. Co dobrý. Běž pryč. Neví o tobě. Jeden dostal za 72, ty vole. Jo. Ještě ne, kámo. Ty hrozně chilluješ. 39 bodů první hru, kámo.
W. To jsou ti najťáci, který mě zabil. Musíš žít, kámo. Za chvíli. Nice. Kámo. Ty vole, jak se tam ubí? Okay. Ty vole, já jsem byl totálně fokus. Já třeba na minutu. Já že, máš to zaplý a ty že, pojď box. A pak až jsme byli v dalším boxu. Máš to zaplý a ty, pojď tady. A já, ty vole, tak kokot. God české, si tady padne Iron Pupa, tak jí dám. Ty vole. To se sojzě. Už aj ještě když jsme lendili. Kámo, tak máme ven. Jakože doslova máme ven, možná. No, budeme fakt... Slyším go Česku. Zdá, že je špatná, ale v té fialově je fakt dobrá. No, ale já jsem jí hrál v tom endgameu a ona jako nebyla furt špatná. Že jo? Ale No, to bych tady. zapl prostě. Chillovací tady to, rybaření. Jsi rybař a zatím... Tu prdele. Dobrý. Já zatím si tady budu těžit matro. Okay. 2 flopři. Jednou si dám. Mě parkour tady, kámo, ve Fortniteu. Mám 3 medy už. Já mám tady 3 flopry. Počkej, kámo, to musím stihnout, já si chci dát flopra. Tady 4 už. Hoď mi. Rychle. Ty Čum. to bylo hot sezóny. Dobře, mám 4, Máš 5, to 2. natočený? Jo, čekat točím. Dobrá. Dobrý, Je trošku tak. Doufám, že tady bude baseballka, kámo. Dobrý v křoví někdo? Kámo, prosím, baseballka. Není možný, že tady nebude baseballka, kámo. Však doslova je všude. Že jo. Jo, tady. 2. Co vezmu. Tady máš 100kovou. Yes, sir. Yeah, boy. A pojď. Půjdem pomaličku, jo? Prostě chill. Já si budu chillovat. Hej, já jsem si myslel, že je to... Si pojď. Tady krásně, pojď tady, krásně. Někdo nás kámo nestřílí, úplně pohoda. Tady skočíme, jo? Jo, počkej. Já se to musí nabít. Tam bylo solo, ten byl špatný. Čet, já mám nejlepší loot, já mám mytickou M-ku, já mám zlatou kamu. Tudle, vole. Já bez loot, čet. Tak to, počkej. Čet, kamu. Ne, tryhard. Já mám všechno, kamu, já mám i 5. Ne, tryhard. Chilluj, já mám 5, máme 2 killy, dobrý. Chilluj. Ok, stop hype. Musíme to Úplně chilluj, kámo. Ne? Teď tížím to? Dobrý, chilluj. Neboj. 20, nebo ne. 15. Ne, 10. A stav, jo? Z kamene stav. Máme všechno, Ok. kolik máš matra? 5, 4, 3. To je dobrý, já mám 5. Tak pojď. Pojď takhle. Pojď. Pojď tady do. Tady. Jo. Pojď tady. Ale Počkej. Zada mi jde. Jedu zada, já jsem dead asi. Jsem dead. Nejsem možná. Dávám metky, jo? Nemůžu ti pomoct. jsem v zóně. Potřebuju toho kamen. Ne, mám 0 a jsem dead. Já mám 504. Já jsem dead. To jde, ne, tam to jde, vole. Já jsem jednomu typečkovi dal to. Ne. Nečuj.
Možná? Ne, to ti nestihnu. Ne, kašle. Hoď mi všechno, co máš. Já nemám nic. Ani healej. Ne, měl jsem jenom míňa. A třevo full. Bacha, nefajt, jo? Zkus možná... Nebo ne. Musíš. Pojď to pět zkus, pojď. Ne, nefajt. Kamo, já potřebuji ticho. Kámo, proč tam byly třeba 4? A jakože dvě dobrý hry a jedna špatná, kámo, jako dobrý. Sorry, že jsem tě do toho tak... Já možná furt zapnu stream, když už na video. Jo, já ho zapnu. Chat mám mu koupit kartu? Chat? Aha, žádné připojení mě to ukazuje. Chat. Jemu to ukazuje žádné připojení, chat. Halo? Chat? Nejde se připojit. Zkuste to později. Já. Já chtěl zapnout stream. Chat. Nezapnu stream. Chat. Chat, mám tam jít? Nechoď. Ne, bo já jsem tě vystrašil, co? Tam je týpek. Musíš se schovat. Do prdele. Chat, jde to sem? Tak já nevím, kam mám jinam jít. Musíš se schovat prostě, žádná jiná možnost není. Hej, já chci zapnout stream, ale ona nejde Wi-Fi. Prostě nejde hrát takhle, když mám ani žádný náboje. Tak mi vysvětli, jak je normální.